kolína u konce. Teď jsou koňte mě. Já jsem Jinetu, náčelník Apačů, jak se jmenuješ? Jiří, to je hezký. Apač Jiří, to nejde. Ty se musíš jmenovat indiánsky. Budeš Gagarin. Ježišimarja, počkej, Gagarin ne, to byl Komanč. Ty tady byl dlouho. Ty se budeš jmenovat Čučuna. To je pěkný, velký, silný, hezký. Pojď za mnou, Čučuno. Pojď sem. Pojď se ke mně, výborně. Neboj se, tady se ti nic dobrýho nestane. Já tady mám takové jablíčko. Ti položím nádherně na tvoji hlavu. Co to máš tou hlavou? Co to je, to nějaká kebule nebo? Padli si to jednou rukou. Ne tu kebuli, to jabko. Tady vemu šít. A s tím šítem ji ustřelím hlavu. Prostě ne hlavu, jabko, proto jsem to tam dál do Slověku. To si nevšímej, to je na krev. Jdeme na to. 1, 4, 8, 15. Jsi tam? Drž to, výborně. 1, 2, 2,5. Hele, neřeknu 3, já se tě na něco zeptám. Bojíš se? Ne. Ty ne, ale já jo. Já se na to nemůžu koukat. A když se na to nemůžu koukat, tak si zavážu oči. Jinetu, slepá bába. Jdeme na to. 1, 4, 9, 8, 15. Kde máš to jabko? Tak tě nevidím. Hele, umíš, ne, seš chlap? Budeš křičet. Tady jsem! Já tě uslyším a vystřelím. Zakřič, tady jsem. Ještě víc! Co na mě zveš? A nebo jen zvy, ono za chvilku se oženíš, to bude sváku. Jdeme! 1, 4, 8, 12. Kde jsi? No, vidíš to, že to jde. Tady jo. Co? Aha. Výborný, já totiž zapomněl, já nemám nabitý luk. Počeli ty, jsi smutečný, já ji nabiju. Tak, jdeme na to. 1, 2, oddadek. Kde jsi? Výborně! Dělá! Ty vidět! Tam je to prostě. Je to prostě, já to vykážu. Dejte mi slučku! Dále zaskvěl! Tak, Ježiště Maria. Co je to nechalo. Chudák Jiří.